Krásný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Vítek na svobodném vysílači, od byla 19. hodina, což znamená, že každé pondělí, středu a pátek jsem tu já, Vítek na svobodném vysílači se svými hovory u Klábosnice. Arménie je vnitrozemský stát, ležící v Malé Asii a patřící do trojice zakavkazských republik, které byly až do roku 1991 součástí Sovětského svazu. Arménie je zemí bohaté historie, nádherné divoké přírody, zapomenutých klášterů i památek na sovětskou éru. Se svou rozlohou téměř 30 000 km čtverečních je jen o málo větší než Morava. Bývalý premiér Serge Sargsyan navštívil Prahu v lednu 2014, prezident Miloš Zeman odcestoval do Jerevanu v červnu 2016 a poslední návštěva se uskutečnila z pozice bývalého předsedy Senátu Milana Štěcha v říjnu 2017. Dnešním hostem na svobodném vysílači je poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, která se účastnila voleb v Arménii, které se konaly v neděli 9. prosince 2018 jako pozorovatelka a vedoucí stálé delegace Parlamentu České republiky při OBSE. Kájo, vítej u nás. Zdravím posluchače svobodného vysílače. Tak my jsme rádi, že nám paní poslankyně zprostředkuje průběh těchto voleb, protože v médiích jsme přece jenom o nich moc nezaznamenali, ale během pořadu si budeme také hrát nejnovější arménský pop hitovky, které v Arménii frčely v roce 2018. Ty vám naservírujeme dnes stejně jako zajímavé poutavé vyprávění, povídání o Arménii, ale bohužel chutné pokrmy, které je možné v Arménii ochutnat a o kterých si také budeme povídat, si musíte naservírovat sami. Tohle my bohužel z rádia nezvládneme. Tak, Kájo, prozraď nám na začátek, jaká je vlastně skladba obyvatel v Arménii, jaké etnikum má početní převahu nebo jaké skupiny jsou zastoupené v arménské populaci? V Arménii žije přibližně 3 miliony obyvatel a další 2/3 žije v zahraničí, a to v Rusku, Americe, Francii, arabských zemích, a to hlavně v Sýrii a Libanonu. Tyto lidé odešli ze země v době rozpadu Sovětského svazu, odešli 100 000 lidí z ekonomických důvodů. Ekonomická migrace pokračuje ale i nyní a celkem 98% obyvatel v zemi tvoří Arméni. Ale dále zde leží Rusové, Kurdové, Řekové nebo Židé. To znamená, že ta ekonomická migrace je z pozice tedy Arménie odliv lidí pryč z Arménie, nikoli do Arménie. Ano, dochází k odlivu právě těch mozků z Arménie, protože jak si dále povíme, tak platové podmínky v Arménii jsou opravdu dost tristní. Odráží se také tato početní převaha i v politické dominanci, nebo se tu k moci dostává nějaká menšinová skupina, která třímá v rukou ty mocenské páky, mocenské otěže a snaží se postupovat proti vůli většinového mínění za podpory třeba některých provařených skupin, podporovaných, financovaných třeba ze zahraničí. Probíhá v Arménii něco takového? Tak lidé si zde stěžují, že bohatství jejich země rozkradli oligarchové. Právo importovat mnohé zboží mají pouze někteří oligarchové, kteří neplatí daně. Všechno se zdražuje, není na vyplácení důchodů, studenti musí platit drahé školné. A to bylo i hlavním důvodem dubnových demonstrací v Jerevanu. Arménie se za desetiletého prezidentování Serže Sargsyana stala takzvanou dojnou krávou. Vládní republikánská strana postupně ovládla celou zemi a i na nejnižších správních úrovních. Volby vyhrávala kombinací uplácení voličů a volebních podvodů. A dlouhou dobu to však Arméni lhostejně snášeli a přehlíželi. My jsme si tu prozradili, jaké početné minority nebo i majority v rámci skupin žijí v Arménii, ale neprozradili jsme si tu s kým nebo s čím, s jakými státy, s jakými zeměmi Arménie sousedí, sdílí hranice. A to do určité míry podtrhuje i nějaké etnické konflikty a teritoriální konflikty, které probíhají mezi Arménií a Azerbajdžánem a tak podobně, protože Arménie hraničí s několika zeměmi na severu s Gruzií. O té jsme si tu povídali minule před několika měsíci, kterou si také navštívila v rámci pozorovatelské mise s ohledem na volby, které se tam konaly. A tady na severu je to s Gruzií, na východě s Azerbajdžánem, Náhorním Karabachem také, na jihu potom s Íránem a na západě s Tureckem. Odráží se tato skutečnost sdílení hranic sousedství s těmito zeměmi nějak na bezpečnostní situaci v zemi, v Arménii, v obavách právě, že by se různé etnické konflikty s Íránu nebo Turecka třeba mohly přelít do Arménie?
tak strategickým partnerem pro Arménii je Rusko, jak už se dá počítat, je to jediným bezpečnostním garantem Arménie ve sporu s Azerbajdžánem o Náhorní Karabach a odstrašujícím faktorem vůči Turecku. Dodává Arménii zbraně i energetické suroviny za preferenční ceny. Arménie je členem mezinárodních bezpečnostních a ekonomických struktur dominovaných Ruskem a Arménie a Rusko uzavřely dohodu o společném systému protivzdušné obrany a o vytvoření společné vojenské skupiny. Jejímž cílem je zajištění bezpečnosti obou stran v regionu. Pro Rusko má Arménie strategický význam, sousedí totiž s Tureckem, které je členem NATO, a další vojenské základny na Jižním Kavkaze má Rusko pouze v Abcházii a v Jižní Osetii. Mezi oběma zeměmi sice existuje pravidelné letecké spojení, pokud se budeme bavit o Turecku, a v Turecku pracuje 50 000 Arménů. Z Arménské republiky ale pozemní hranice zůstávají uzavřené. Vztahy mezi oběma zeměmi jsou poznamenány konfliktem o Náhorní Karabach, jak jsi se zmínil, a otázkou arménské genocidy. Turecko uznalo Arménii až po vyhlášení nezávislosti v roce 1991. Diplomatické vztahy ale navázalo s odůvodněním, že si Arménie v ústavě nárokuje turecké území. Vztahy mezi křesťanskou Arménií, pokud se přesuneme dál k Iránu a šítským Iránem, jsou přes náboženské a ideologické odlišnosti, ale velmi dobré, a mezi oběma zeměmi funguje strategické regionální partnerství. S Iránem udržuje Arménie přátelské kontakty na všech úrovních. Pro Jerevan je Teherán významným spojencem, jak ve vztahu k Azerbajdžánu, tak v relaci s Tureckem. Spolupráce s Iránem v oblasti energetiky snižuje i závislost Jerevanu naopak na Moskvě. Co se týká Gruzie, tak Gruzie je potenciálně nejdůležitějším partnerem Arménie v jeho kavkazském regionu. Arménský postoj k této zemi je determinován otázkou řešení problému Náhorního Karabachu a územní izolací Arménie způsobenou blokádou hranic s Azerbajdžánem a s Tureckem. Vzhledem k tomu, že jediným garantem arménské bezpečnosti je v současné době Rusko, nemůže si Arménie vůbec dovolit zaujmout ke gruzínskému ruskému konfliktu protiruské stanovisko. Víme, že vztahy Arménie s Tureckem dlouhodobě poznamenává arménská genocida, kterou si tu zmínila. Já bych se toho rád dotkl teď, protože to je docela stěžejní záležitost, která ovlivňuje vztahy mezi těmito dvěma zeměmi, Arménií a Tureckem. Turkové tuto arménskou genocidu uznat nechtějí. Turecko-arménská hranice je také neprodyšně uzavřená, ale v Turecku přesto pracuje přes 50 000 Arménců, jak si zmínila, což je docela zajímavé. Jak vlastně Arméni pohlížejí na Turecko, které mimochodem podporuje sousední Azerbajdžán ohledně sporu o Náhorní Karabach, k čemu se také ještě dostaneme. Byl třeba odpor k Turecku, možná se to tam takto, byl třeba odpor k Turecku politickou kartou, kterou využívalo mnoho stran ve volbách, prostě brnkat na ty správné protiturecké struny emoce? A co se týče té předvolební kampaně, tak tam to nemohu tak posoudit, protože my jsme tam byli opravdu krátkou dobu a ta otázka je spíše pro dlouhodobé pozorovatele. Ale jak jsem se zmínila, vztahy mezi oběma zeměmi jsou poznamenány konfliktem o Náhorní Karabach, němž Turecko stojí od počátku na straně Azerbajdžánu a otázkou arménské genocidy. V Turecku je generální zákaz hovořit o arménské genocidě, ještě když se tomu vrátíme, abychom to dokončili, která probíhala po první světové válce, začala už ale 24. dubna 1915. Tehdy došlo k vyhlazení 1,5 milionu Arménců Turky v hlavním městě Jerevanu. Můžeme také navštívit muzeum arménské genocidy. Rezonuje tato skutečnost v arménské společnosti? Jsou Arménci vysoce, řekněme, ostražití k Turecku, podobně třeba jako Češi ve vztahu k Německu v reminiscencích druhou světovou válkou? Turecko připouští, že Arméni byli obětí jednotlivých krvavých incidentů. Popírá ale, že by osmanské úřady organizovaly systematickou vyhlazovací kampaň. Poukazuje na to, že při nepokojích provázejících první světovou válku a jejich dozvuky umírali tisíce tureckých muslimů a mnoho z nich při útocích Arménů, a to se prostě musí někde odrazit mezi těmi vztahy. V roce 301 našeho letopočtu přijali Arméni křesťanství jako státní náboženství a stali se tak první křesťanskou zemí světa, na což jsou Arméni tedy náležitě hrdí. Jaké náboženství tvoří dnes největší podíl v arménské populaci? Je to hlavně tedy arménská apoštolská církev, nebo tam figurují ještě další náboženské instituce?
Arménské království byl první stát, který přijal v roce 301 křesťanství za státní náboženství. Podle tradice přinesli evangelium Arménům samotní apoštolové Bartoloměj a Tadeáš. Křesťanskou identitu drží Arménie i dodnes. Převážná část Arménů se hlásí k arménské apoštolské církvi. Možná to je i proto, že muslimové žijí ve všech okolních zemích. Možná právě ta křesťanská identita pomohla Arménii zůstat jako státu na tomto území. V souvislosti s těmi muslimy, kteří žijí v okolí Arménie nebo ve všech téměř ve všech zemích v okolí Arménie, tak v Jerevanu také najdeme nedaleko centra výraznou dominantu takzvanou modrou mešitu, sloužící i místní íránské komunitě. Takže islám tu hraje bez pochyby také výraznou roli v Arménii, nebo ne? Neviděla bych to, jak jsem se zmínila, 98% populace jsou křesťané, ale vztahy mezi křesťanskou Arménií a šítským Iránem, kde je převaha muslimů, jsou přes náboženské a ideologické odlišnosti velmi dobré a mezi oběma zeměmi, jak už jsem se zmínila, funguje strategické regionální partnerství. Takže Arméni si důsledně drží jejich křesťanskou pozici, což je skvělé. Doufejme, že jim to dlouho vydrží. Nicméně ještě před písničkou si pojďme podívat na ekonomickou situaci Arménie, protože od roku 1991 opustilo Arménii více než třetina obyvatel z důvodu neutěšených sociálních poměrů a nemožností najít dobře placenou práci. Více než 80% z této třetiny odešlo do Ruska. Čím se lidé většinou živí v Arménii? Převládá tu spíše, řekněme, zemědělský průmysl, hrubá práce. Práce, nepříliš jaksi intelektuálně náročná práce, řekněme manuální práce, hornictví třeba a tak dále mě napadá, anebo takzvané profese s vyšší přidanou hodnotou kvalifikací, výzkum a tak dále a tak dále. Tak já už jsem se i zmiňovala, že z celkových 9 milionů Arménů jich v současné době žije na území své rodné země jen asi třetina. Ty ostatní hledají lepší život často, ale Arméni opustili celé rodiny, aby mohli emigrovat, uplatili úředníky a koupili si letenky, prodali domy a přišli tak o celý svůj majetek. Nemají se proto kam vrátit, nevrací se ale ani ti, kteří mají v Arménii zbytek rodiny. Arménie navíc z Arménie často emigrují ilegálně a utečou většinou za svými příbuznými i přáteli, ale bez řádných dokladů. Pracují pak na černo a je pro ně těžké se vrátit do rodné země. A bez schopných lidí se nemůže Arménie z problémů, které má, dostat. Ekonomický útlum začal v 90. letech začal a kvůli dlouhodobému odlivu mozku, jak jsem se už zmiňovala, se krize ještě prohlubovalo. Začalo to ničivým zemětřesením v roce 88, vyvražďováním Arménů a pak konfliktem o Náhorní Karabach a rozpadem Sovětského svazu, přičemž příčin je vlastně mnoho. Téměř každá rodina, kterou jsme tam potkali, má někoho za hranicemi. Podle odhadu Arméni ročně opustí 60 tisíc lidí, což je opravdu vysoké číslo. Za lepším životem odchází hlavně teda muži, vydělávají peníze nejčastěji v Rusku, protože znají dobře jazyk a posílají je zpět ženám a dětem. Některé vesnice pak vypadají, kdybyste se podívali, opravdu jak za války. Co se týká pastevectví, které jsi zmínil, tak to je spíš tradice jezídů, ale život v zahraničí je i pro ně velkým snem. Pokud nezačne vnímat Arménie migraci jako problém, především jako samotný stát, jako ekonomickou propast, tak se bude prostě ekonomicky dále a dále propadat. A jinak lidé tam pak pracují běžně jako u nás různě ve službách, jsou to učitele, prodavači, ale to mzdové ohodnocení, jak už jsem se zmiňovala, je opravdu velmi nízké. Dodává Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a vedoucí stálé delegace parlamentu České republiky při OBSE v rámci poslední návštěvy v Arménii při monitoringu voleb, které se konaly 9. prosince 2018. Svobodný vysílač je vaším dnešním společníkem, posloucháte Hovory u Kláposky, ze kterých vás zdraví Vítek. My si zahrajeme dvě písničky, arménský pop, a potom budeme pokračovat dále v našem povídání o Arménii. Hezký večer. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň vedoucí stálé delegace parlamentu České republiky při OBSE v rámci poslední návštěvy v Arménii při monitoringu voleb, které se konaly 9. prosince 2018, je hostem u nás dnes na Svobodném vysílači. Vy posloucháte stále Hovory u Klábosnice, ze kterých vás zdraví Vítek. Arménie sice vstoupila do Euroasijské hospodářské unie, což do určité míry stimuluje růst ekonomiky země, ale pod hranicí chudoby, která je v Arménii definovaná měsíčním příjmem 71 euro, což je zhruba 1820 korun českých, žije v zemi 29,4% obyvatel, což je zhruba 880 tisíc osob.
Bylo to nějak patrné, protože to je skutečně velká bída, velká chudoba, 880 tisíc, zhruba ze 3 milionů obyvatel Arménie pod hranicí chudoby. Bylo to nějak vidět na rozmanitosti a výběru zboží v regálech obchodu v Jerevanu, nebo se tato chudoba týká spíše venkovských oblastí, jak bys to popsala? Protože to jsou velmi alarmující čísla tohle. Je to asi jako všude. Pokud máte peníze, můžete si koupit cokoliv a to platí také v Arménii, kde chybí střední třída. Bohatí si mohou dovolit jezdit luxusními vozy, chodit do drahých restaurací, kterých je teďka v Jerevanu opravdu velké množství, a nakupovat značkové oblečení. A ti, co žijí opravdu v bídě, což je velká část obyvatel, ti ne. Nutné je však podotknout, že je zde šedá ekonomika. Jak už jsem se zmínila, lidé zde mají peníze od příbuzných, kteří pracují v zahraničí. A to je to, co je asi ještě drží při nějakém standardu. Každopádně vyjedete-li za Jerevan, zbydovaný stav měst a vesnic a bída je nepřehlednutelná. A ono, i když vyjdete z centra Jerevanu, tak je to opravdu vidět. O zahraničních pozorovatelích se traduje, že z různých konferencí a restaurací, případně hotelů, nedohlédnou na to, jak se lidem reálně v dané zemi žije. Nevím, jestli je to tak až váš úkol zkoumat sociální a ekonomické poměry v zemi, když tam jedete s cílem monitoringu voleb výhradně tedy. Ale snažili se Arménci, abyste se neměli možnost přesvědčit o tomto stavu, nebo ponechali zcela na vašem uvážení, do jakých lokalit se v době volna vypravíte? Nemyslím teď deklarovanou prohlídku města, která se potom neuskutečnila, která byla sice zahrnutá v tom programu vašem předem, ale myslím váš skutečně volný čas, se kterým můžete potom naložit individuálně podle vlastní potřeby. Tak my jsme monitorovali mimo Jerevan a jak jsem se zmínila, některé vesnice opravdu vypadají jako za války. O důvodech jsem se už zmínila, je to ekonomická migrace díky rozpadu Sovětského svazu anebo zemětřesení. Arménie je krásná země, ale velice chudá, což mimo hlavní město vidíte naprosto všude. A ono i v tom hlavním městě, pokud vyjedete centra, a je to vidět na stavu bydlení a škol. A co se týká toho, zda naším úkolem je monitorovat i ty sociální vrstvy. Ono se to odráží i pak na tom, jakým způsobem samozřejmě lidé volí. Podle toho, jak se mají, jak mohou žít, jak se ekonomicky mají, jaké vzdělání, jak je dostupná zdravotní péče. Podle toho si vybírají pak ten volební program toho kandidáta nebo té strany a rozhodují se, jak budou volit. A my standardně většinou vyjíždíme opravdu mezi pryč z těch hlavních velkých měst a vybíráme si opravdu odlehlé lokality. A takže máme možnost vidět ten skutečný život těch států, které monitorujeme. Ty se zmiňuješ, Kájo, že vesnice vypadají jako za války. Zkus tam to popsat, jak si plastičtěji, co to znamená, protože tam zřejmě nedocházelo k nějakým vymubardování domů, staveb, spíš tam dochází k tomu, že ty stavby nejsou udržované, následkem čehož padají, vzniká tam rumiště a tak podobně, nebo jak by si popsala ten stav jako za války, zkus nám to trošku rozvést. Tak ono je těžké o tom mluvit tak, aby to nevyznělo, že Arménii pomlouvám, ale po ničivém zemětřesení v roce 1988 a po rozpadu Sovětského svazu se zde prostě zastavil čas. Když vyjedete za město, stav ubytování je velmi tristní a prostředí je velmi neupravené. A ještě v tomto ročním období, kdy je opravdu sichravo, a to tak je to obzvlášť viditelné. Stav škol je přímo hrozivý, pokud nenajdete vyloženě soukromou školu v hlavním městě, tak není žádný problém pavučiny, plíseň, opryskané zdi, hliněná podlaha, toalety jsou takzvané šlapky, často opravdu velmi pokálené. Arméni jsou však na druhou stranu velmi vstřícní a přátelští lidé a také upravení. Ano, ano, rozumím. Tak myslím, že jsme si udělali takový základní obraz, jak to může vypadat bez toho, aniž by právě docházelo k tomu, že by si myslela, že Arménii pomlouváš. Prostě je to realita, bohužel. Jak se projevuje tato chudoba, bída v některých vrstev arménské populace? Jsou pro ně dostačitelné, řekněme, sociální služby, zdravotní služby, standardní vzdělání? Měli jste možnost se vůbec s těmito otázkami obeznámit v rámci konferencí OBSE, nebo se tam řešili čistě záležitosti, které se výhradně týkají voleb? Protože my jsme si tu povídali, respektive ty si zmínila, že lidé potom volí politické strany podle toho, kolik mají peněz, a samozřejmě některé politické strany slibují lidem více peněz, to znamená, lidé si chtějí přivolit větší finanční toky, peněžní toky právě směrem k sobě, to znamená, že volí optimální politické strany, které jim to slibují, což nemusíme do určité míry vnímat ani jako populismus, ale prostě logicky lidé prostě chtějí více peněz, no tak volí toho, kdo jim ty peníze slíbí, a potom zhodnotí, i pokud opravdu dodržel ty sliby a ty peníze jim skutečně jaksi nasměroval jejich směrem. Tak jak je to právě v Arménii v tomto ohledu?
Tak, co se týká pohledu toho dostupného zdravotnictví, tak nemohu posoudit stav nemocnic, ale dle informací, které mám, tak samozřejmě jsou zde soukromé kliniky a pak jsou státní nemocnice, které jsou v obdobném stavu jako školy, a školy jsme navštívili v rámci monitoringu voleb, protože volby se také konají, jsou ve školách stejně jako u nás. Ale tam se neučilo, když jste tam přicházeli. Někde v tělocvičnách. Ten stav škol je opravdu strašný. Je tam zima, počasí bylo totiž přibližně jako u nás, takže bylo to opravdu na zimní bundu, když jsem volební komisi opravdu někdy litovala, že tam musí tolik hodin sedět. Jinak, jak jsem se zmiňovala, opravdu plíseň po stěnách, zažili jsme tělocvičnu, kde byly rozmlácená okna, přesto se tam topilo. Je to prostě, kdyby se zastavil před 30 lety čas, na nic byste nešáhli a proběhla tam válka a pak jste se vrátili. Rozumím, v souvislosti s tou zimou ve škole, tak se tam o to víc musí zkoušet, aby těm žákům bylo horko. Ale pojďme se věnovat praktické části našeho rozhovoru v rámci vaší výpravy nebo průběhu samotné cesty, kterou jste absolvovali. Jak jste letěli do Jerevanu? Přes asi Vídeň, že? My jsme do Jerevanu letěli nočním letem přes Vídeň, a to z toho důvodu, tak abychom mohli být ještě na čtvrtečním jednání poslanecké sněmovny. Tak vy jste tedy skutečně pilní, když to takto dokážete prokombinovat. A zpátky jste letěli přes Moskvu nebo také přes Vídeň? Zpátky jsme letěli přes Moskvu. Panovaly tam nějaké zvýšené bezpečnostní podmínky v Moskvě, třeba na letišti, nebo jste vůbec nevycházeli z bezcelní duty free zóny, bezcelní zóny, nebo vůbec z letiště jako takového při přestupu v Moskvě? Tak žádné zvýšené bezpečnostní riziko jsem nezaznamenala. My jsme zůstali teda v bezcelní zóně, ale i tak tam probíhala kontrola, ale když bych to srovnala oproti třeba USA nebo jiným destinacím, tak zde kontrola byla mnohem vlažnější. A při tom množství lidí, kteří se hrnuli k té kontrole, tak si myslím, že to bylo dost vlažné. Když jste přiletěli do Arménie 7. prosince ráno, panovala na letišti taková bezpečnostní opatření jako třeba na pražské Ruzyni, když byste měla porovnat, jak tam probíhalo odbavování právě v Jerevanu v Arménii? A ta kontrola proběhla běžně jako na každém jiném letišti a nebyla tam žádná výjimka. Jaký je časový posun Arménie vzhledem k našemu zimnímu času? To bude asi více než jedna hodina, že? Jak jsi byla v Gruzii, tam to byla jedna hodina? A v Arménii jsou plus 3 hodiny našemu zimnímu času. 3 hodiny. Jaké bylo počasí během vašeho pobytu? Podobné jako u nás, zmínila, že by bylo sichravo? Ano, jak jsem se zmiňovala, počasí bylo sichravé a v horách už byl teda sníh. V Jerevanu bylo podobně jako u nás, pršelo, teploty se pohybovaly kolem nuly. Jak bys hotel, ve kterém jste byli ubytovaní, popsala? Podobá se standardům, na které jsme v Evropě zvyklí, Wi-Fi síť na pokojích, nebo ti tam třeba něco zaskočilo, nějaký nedostatek nebo opomenutí? Myslím samozřejmě v důležitých věcích, nemám na mysli nějaké drobnosti, které se mohou přihodit opravdu kdekoliv. Tak hotel odpovídal našim standardům, což jsem vzhledem k tomu stavu ubytování nebo tomu bydlení, jak jsem popisovala, které v Arménii je, ocenila. A myslím si, že taky naši kolegové. Takže žádné šlapky, pavučiny, plíce, nic takového, otevřená okna. Příště vás třeba ubytují ve škole, tak to bude poněkud horší na matracích. Někde v tělocvičně třeba, nebo tak. Jsem měl odchov trošku a zvykali si. Ano, ano. Ve vašem hotelu také probíhaly veškeré briefingy skupiny OBSE 7. a 8. prosince, tedy během pátku i soboty. Kolik jste zaznamenali dalších pozorovatelských skupin, kromě té vaší, tak zhruba, pokud bys to měla kvantifikovat v řádu, nevím, desítek? Pokud jich tam tolik bylo, já nevím. Tak my běžně se setkáváme, už se známe všichni se skupinami, které monitorují, mají každý stát tam má, každý člen OBSE, každý stát tam má svého zástupce, takže tomu bylo stejně i v Arménii. Arménské hlavní město Jerevan bylo dříve křižovatkou na staré obchodní cestě z Ruska a Anatolie do Perzie. Dnes Jerevan čítá 1,3 milionu obyvatel. Leží v nadmořské výšce 900 až 1200 metrů nad mořem a nachází se téměř 12 kilometrů od turecké hranice. Jak na tebe působil Jerevan? Má spíše, řekněme, západní ráz, myslí modernizované zateplené budovy, moderní vytápění, nákupní třídy, široké bulváry, automobily, řekněme, západní provenience, nebo je to jakási směska všeho možného bez přílišného ekonomického rozvoje, který by překryl určité zanedbané nedostatky, které tam mohou být?
Tak Jerevan, jak už jsi se zmínil, se nachází pouhých 12 kilometrů od tureckých hranic a patří mezi nejstarší nepřetržitě obydlená města na světě. Rozkládá se převážně v kopcích, tyčících se všude okolo, když je jasno, tak je krásný výhled. Zvláštností Jerevanu je to, že většina ulic směřuje do centra metropole na náměstí republiky, kde se odehrávají všechny důležité akce, jako například oslavy místních svátků nebo demonstrace. Taky tu najdete důležité úřady, banky, muzea. Všechny hlavní ulice jsou též plné obchůdků, ve kterých si můžete koupit upomínkové předměty a vzhledem k blízkosti Turecka, tak se zde dá koupit opravdu pěkné zboží. Na východní straně Jerevanu se nachází nádherný park s udržovanou zelení, která ukrývá památník, sochy a stavby. Za zmínku stojí mohutná socha hrdiny, který vedl arménské bojovníky proti Peršanům. Dále se zde nachází Rambunské muzeum a památník věnovaný genocidě z roku 1915, o které jsme se zmiňovali. Pokud se návštěvníkům zachce kultury, stojí za návštěvu třeba budova opery, která obdržela cenu Grand Prix za stavitelský návrh. V opeře sídlí světoznámý filharmonický orchestr. K největším památkám arménské kultury patří Matendan Daran, ve kterém našlo své útočiště více než 12 000 starobylých arménských textů a ručně psaných knih a rukopisů. Nejstarší z nich pochází z 9. století. Po osamostatní Arménii se začal Jerevan mnohem rychleji rozvíjet a otvírat se cestovnímu ruchu. Ve městě bylo postaveno mnoho hotelů a ubytoven, aby odpovídaly standardům evropským, které nabízejí nocleh za velmi příznivé ceny, samozřejmě dle kategorie, kterou mají. Také byly otevřeny skvělé restaurace, které si ovšem ne každý může dovolit, bary a noční kluby, které vnesly do města atmosféru západní Evropy. Ještě za sovětské nadvlády byla v Jerevanu vybudována univerzita, několik dalších škol, akademie věd, za zmínku stojí divadlo, hudební síně a muzeum. Byla jsi si zatančit třeba v nějakém tom nočním klubu nebo vůbec? Nebyl na to čas, ale navštívili jsme některé restaurace a musím říct, že opravdu jsou na vysoké úrovni, ovšem ne každý si je může vzhledem k příjmu Arménů dovolit, ale jsou teda plné a opravdu žije to tam, mladí lidé navštěvují restaurace. Dávali se s vámi do řeči, nebo to bylo takové anonymní, kdy jste si prostě něco objednali, snědli a potom šli pryč? Asi tak, nekomunikovali jsme s nimi, co jsme měli možnost, tak jenom s tlumočníkem, řidičem a pak při návštěvě volebních místností. Ono to jde asi špatně v restauraci, když k vám někdo přijde a povězte nám, jak se vám tady žije, nebo co tady děláte a tak dále, nebo nějakým způsobem navázat komunikaci v rámci určité sociální vazby, tak to jde velmi těžko i v rámci tlumočníka, takže to se zase nedívím. Možná bychom ale měli zmínit, že v roce 1988 v Arménii vypuklo ničivé zemětřesení, které si tu zmínila. A to zemětřesení si vzalo sebou neuvěřitelných 25 000 životů, 25 000 mrtvých, něco neuvěřitelného, a taky většina Jerevanu byla srovnaná se zemí, takže si můžeme docela divit, že v Arménii nebo respektive v Jerevanu zůstalo tolik památek, které si vyjmenovala. Tak zemětřesení v Arménii v roce 1988 bylo jedno z nejznámějších zemětřesení, které postihlo Sovětský svaz a Arménii. Odehrálo se 7. prosince v roce 88 11:41 místního času. Epicentrum celého toho zemětřesení bylo nedaleko města Spitak a otřesy dosáhly síly 7,2 stupňů Richterovy stupnice. Ono proto se také v tom Jerevanu dochovalo tolik památek. Po otřesech organizace zdravotnictví kompletně selhala, což do jisté míry přispělo k celkovému 50-tisícovému počtu obětí. Bylo odhadnuto, že kdyby zemětřesení přišlo o několik minut později, mohlo být v budovách mnohem méně lidí. 541 tisíc lidí zůstalo bez přístřeší, což je opravdu velké číslo. Zničeno bylo samotné město Spitak, kde jsme monitorovali vlastně. Kvůli otřesu musela být uzavřena i jaderná elektrárna Metsamonu. Vzhledem k zničení či vážnému poškození mnohých nemocnic a zimnímu počasí, které tehdy panovalo, nedokázaly státní orgány zvládnout distribuci pomoc do postižených oblastí a tehdy vlastně arménská vláda poprvé umožnila zahraničním pracovníkům přistoupit na své území. Tehdy Michail Gorbačov, který byl v době zemětřesení na návštěvě ve Spojených státech amerických, přerušil svůj program a odletěl do postižených oblastí. Během té zimy v roce 89 díky pomoci z dalších zemí byly schopni
schopni v Arménii opravit velkou část poničených domů. Původní město Spitak bylo znovu obnoveno, avšak už na jiném místě nedaleko svého původního místa, kde se nacházelo. Lidé začali veřejně požadovat změnu a zpřísnění norem pro výstavbu nových budov a lepší organizaci záchranných složek. Dodnes, abyste našli jasné stopy po zemětřesení, trosky budov, neodklízené haldy betonu. Po přírodní katastrofě totiž přišly pro Arménii další katastrofy, jak už jsem se zmiňovala, a to byly tentokrát politické. Byl to rozpad Sovětského svazu a pak válka o Náhorní Karabach. A na odklízení prostě rozvalené není ani po 20 letech čas, nebo spíš vůle a energie a peníze, a podle toho to také vypadá. Nejen o arménských volbách, které se uskutečnily 9. prosince 2018, ale i o Arménii, zemi jako takové, se bavíme dnes s poslankyní hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou. Svobodný vysílač je vaším společníkem. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. My si zahrajeme opět nějakou tu arménskou pecku, nějakou tu hitovku a potom budeme pokračovat dále v další části našeho pořadu. Hezký večer. Krásný dobrý večer. Jsme tu opět zpátky po dvou písničkách z arménské provenience, z arménského prostředí. Karla Maříková, poslankyně hnutí Svoboda a přímá demokracie a vedoucí stále delegace parlamentu ČR při OBSE v rámci poslední návštěvy v Arménii při monitoringu voleb, které se uskutečnily 9. prosince 2018, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. A my pokračujeme dále. Ještě dokončíme ty památky, protože mnozí říkají, že některé z památek v Jerevanu působí až kýčovitým dojmem. Potvrdila bys to? Nebo ti to tak nepřišlo? Nepřišlo mi to tak. Nepřišlo. Co třeba betonový monument zvaný Kaskády, tradiční unikátní památník, ze kterého je za dobrého počasí krásný výhled na celé město, podařilo se ti jej navštívit? Tak bohužel se mi ho nepovedlo navštívit vzhledem ke krátkému času strávenému v Arménii, ale jde o unikátní památník v Jerevanu. Jednotlivé stupně tohoto betonového monumentu jsou zdobeny moderními sochami, fontánami a vodotrysky, a ono i k tomu vzhledem k tomu počasí asi bychom z toho neměli ani takový dojem. Památník je také oblíbeným centrem setkávání a dostaveníček zamilovaných. V centru Jerevanu je možné si prohlédnout také, ale budovu třeba, jak jsem se už zmiňovala, státní opery, která stojí za to vidět. A před ní stojí socha Arama Chačaturiana, nejznámějšího arménského skladatele, který je autorem, jak už asi známe i my, Šavlového tance. Já jsem slyšel, že z tohoto památníku je i za dobrého počasí výhled i na Ararat, na horu Ararat, která je považovaná za posvátnou horu Arménů, i když se nachází na území Turecka, je to tak? Slyšela jsem to, ale vzhledem, že jsem tuto památku nenavštívila, tak to nemohu posoudit. Tak až si budete někdo chtít dát dostaveníčko s poslankyní Karlou Maříkovou, musíte na Kaskády. Tak prošla jsi se třeba známým jerevanským bulvárem Abovian z náměstí republiky, který je lemovaný různými zahradními kavárnami, restauracemi, diskotékami, drahými butiky. Přirovnala bys to třeba k pražské Pařížské ulici, nebo to nepůsobí tak až úplně honosně a zajdou si sem i, řekněme, běžní Arménci, nejenom ti movitější? Protože ty si navštívila ty restaurace, které jsi zmínila, byly právě na tomto bulváru? Tak restaurace nebyly na tomto bulváru, ale bulvár jsem si prošla a je to tak, nakupovat si zde však každý nemůže dovolit vzhledem k nízkým příjmům, jak jsem se zmiňovala. A krásné zboží, ale najdete však i mimo tento bulvár, jelikož vzhledem k blízkosti Turecka, které je 12 km, najdete i v malých krámkách krásné zboží za mnohem přijatelnější ceny, pokud si vyloženě nepotrpíte na drahé značky. Jinak se bulvárem projdou samozřejmě i běžní občané, na ulicích to opravdu žije, ale nakupovat, jak jsem říkala, si zde každý nemůže dovolit. Je možné se tu bez problémů domluvit rusky? Myslíš, že třeba i tato skutečnost odbourává počáteční nedůvěru Arménců v přístupu k vám v komunikaci s vámi, než třeba s anglicky hovořícími pozorovateli? A tak rusky se dohovoříte zvláště se starší generací a anglicky s mladší, jak to bývá je u nás, ale i mladší generace rusky mluví, ale už to není na takové úrovni. Podle Českého statistického úřadu si arménsko-český zahraniční obchod udržel od ledna do září 2018 pozitivní dynamiku a obchodní obrat se mezi oběma zeměmi dále zvyšoval. Jaké má renomé nebo jméno Česká republika v Arménii? Dávali jste se do řeči třeba s obyčejnými lidmi? Vybaví si třeba něco při zmínce Česká republika nebo třeba i Československo?
Tak vztah mezi Arménií a Českou republikou, nebo vztahy jsou velmi dobré řadu let a potvrzují to i četné vzájemné návštěvy politických představitelů, o kterých jsi se zmiňoval, nejsou zatíženy žádnými problematickými otázkami a v posledních letech se dynamicky rozvíjejí. Nicméně ve vztazích existují z různých důvodů citlivá témata. Jak jsem to už se zmiňovala, je to konflikt o Náhorní Karabach, problematika arménské genocidy či dodávka českého vojenského materiálu, je to samohybných houfnic daná raketometu M70 do Azerbajdžánu. Ty bilaterální vztahy nalezly svůj dosavadní vrchol v návštěvě prezidenta Sargasyana v Praze v lednu 2014, o kterém jsi se zmiňoval, a v návštěvě prezidenta Zemana v Jerevanu v červnu 2016. Během návštěvy prezidenta Zemana byla podepsána společná deklarace o přátelských vztazích, která mimo jiné usiluje o intenzivnější ekonomickou spolupráci mezi oběma zeměmi. Tak pojďme se podívat trošku na přírodu, protože povrch Arménie je převážně hornatý, téměř polovina země leží v nadmořské výšce přes 2000 metrů, jak jsi se zmínila, jsou všude kolem Jerevanu hory. Území z velké části tvoří náhorní plošiny a hory arménské Vysočiny a Malého Kavkazu. Vy jste tedy podnikli výpravy i mimo město Jerevan, nebo na to nezbyl čas, myslím tedy odhlédneme-li od toho samotného aktu pozorování nebo monitorování voleb? A tak mimo Jerevan jsme vycestovali jen v rámci toho monitoringu voleb a jak jsem se zmínila, my jsme monitorovali ve Spitaku v té oblasti. Oblast je velmi hornatá jako většina země a velmi chudá, ale pěstuje se zde třeba vinná réva a Arméni opravdu pokročili, mají výborné víno, které se snaží vyvážet. Jak je v Arménii rozvinutý turistický ruch, protože mnozí turisté vyhledávají země, ve kterých nenajdou takový ten standardní komfort ve stylu all inclusive a klasický full service, na který jsme zvyklí pro turisty. Je tomu taky v Arménii, anebo má Arménie v této oblasti ještě stále co dohánět? Tak turistický ruch zde netvoří zrovna velkou část příjmu země. Je zde co vidět, je to především země klášterů a koselů, ale přijdou si na své milovníci pěší turistiky. Země má určitě turistický potenciál, ale musí mít co turistovi nabídnout. A v tomto, jak jsi se už zmínil, Vítku, má ještě co dohánět. Takže myslíš, že Tomio Okamura v rámci Asociace cestovních kanceláří by Arménii nedoporučoval zas tak až? A tak samozřejmě pro nás je to komplikovanější tím, že tam nelítá přímý let a ta země je přeci jenom dost vzdálená, takže turisti z České republiky si asi vyberou jinou destinaci než zrovna Arménii vzhledem k té vzdálenosti a ceně. Máme v Jerevanu českou ambasádu. Kdo je vlastně českým velvyslancem v Arménii v Jerevanu? Ano, máme velvyslanectví v Jerevanu a velvyslancem je Petr Mikiska. Pan velvyslanec vyprávěl, že pro něj před lety byla velká výzva založení velvyslanectví, kdy bylo třeba se zabývat věcmi, s nimiž obvykle diplomat na fungujícím velvyslanectví nepřijde do styku, například akreditace ambasády u místní vlády, registrace personálu či služebních vozidel nebo i provozní věci typu telefonní linky, informační tabule, úřadu, stožár na vlajku, webové stránky. Petr Mikiska je tedy českým velvyslancem v Jerevanu od května 2012. Vy jste se s ním setkali na večeři v pátek 7. prosince od 19 hodin. Jak na vás působil Petr Mikiska? Dozvěděli jste se třeba něco zajímavého ohledně jeho působení v Arménii, třeba i něco o aktuální předvolební situaci třeba nebo podobných věcech? Ano, setkali jsme se s panem velvyslancem a byl k nám velmi vstřícný a delegaci se maximálně věnoval nejenom toho 7. prosince. A on to vždycky tak probíhá, že ten velvyslanec tu delegaci nabrífuje a informuje jí o té dané jak politické situaci, tak historické v té dané zemi. Tak přikročme k samotným volbám, které se odehrály v Arménii. V květnu, nebo respektive v dubnu a v květnu 2018 jsme zaznamenali velké demonstrace v arménské metropoli Jerevan, rozpoutané s cílem sesadit aktuální vládní koalici. Tato situace vyvolala stav, kdy byly v Arménii vypsané předčasné volby právě na 9. prosince 2018. O co šlo? Premiér Serge Sargsyan a s ním i jeho vláda odstoupili v květnu 2018 díky 10 dní trvajícím masovým protestům v zemi. Spatřili jsme klasický scénář opozice v čele s Nikolem Pašimjanem, koalice Můj krok, dříve Jelk, usilovala o vyvolání předčasných voleb, padala hesla jako Lidová revoluce, Barevná revoluce, Sametová revoluce a tak dále a tak dále. No a výsledek byl potom takový,
že aktuálně vládl vicepremiér Serge Sargsyana v rámci parlamentní koalice republikánské strany a arménské levicové revoluční strany Dašang Cuťung. Opozice ale potom stupňovala požadavky, čili snažila se o to, aby parlament jmenoval jiného premiéra, aby ustanovil dočasnou vládu a aby vypsal předčasné volby. No a to se tedy nakonec podařilo. Nejprve si ale prozraďme, jaký je systém voleb v Arménii. Jednokolový ve stylu vítěz bere vše. A nebo takový dvoukolový, kde je nutná potom dohoda s dalšími koaličními partnery pro utvoření a získání převahy v počtu poslanců. Tak jak jsi se zmínil, je zde jednokomorový parlament. Pro vstup do 101 členého národního shromáždění musí politická strana překročit hranici 5% a koalice pak hranici 7%. A podmínkou pro sestavení funkčního parlamentu je účast nejméně 3 subjektů v nově vznikajícím národním shromáždění. A na základě výsledků jednotlivých subjektů jsou křesla pak rozdělena. Jak vypadaly třeba hlasovací lístky? Bylo složité se v nich vyznat třeba ve srovnání s našimi plachtami při komunálkách? Tak hlasovací lístky mají 2 části. První z nich tvoří uzavřený seznam kandidátů za politický subjekt na národní úrovni a druhá je otevřený seznam kandidátů pro volební obvod. A jejich 13, nebo bylo jich 13, v nichž volič hlasuje. Volič hlasuje pro politický subjekt na národní úrovni a může také udělit preferenční hlas, podobně jako u nás, kandidátovi z tohoto subjektu ze seznamu pro svůj volební obvod. Politický subjekt pak obsadí místa v parlamentu z poloviny z uzavřeného seznamu kandidátů na národní úrovni a z poloviny z otevřeného seznamu kandidátů pro volební obvod. 4 místa pak v parlamentu jsou vyhrazená národnostním menšinám, a to Asírům, Kurdům, Rusům a Jazidisům. Kolik politických subjektů se ve volebním klání utkalo a kdo byl výrazným favoritem voleb? Tak 9 politických stran a 2 koalice. Favoritem voleb byla aliance úřadujícího premiéra Pašiniana Můj krok. V tom výčtu politických stran mě zaujala strana Sasunští ďáblové. Dosáhli nějakých ďábelských výsledků, anebo co jsou ti to ďáblové vlastně zač? Víš něco o nich? Tak je to celá nová strana, formálně zaregistrovaná v září 2018 po veřejném odmítnutí násilné cesty změny vlády. Vznikla na torzu nacionalistického ozbrojeného hnutí, které v letě 2016 na měsíc obsadilo jerevanskou policejní stanici. A svůj název odvozuje od stejnojmenného hrdinského eposu, v němž generace Arménů z oblasti Sasun u jezera Van bojují proti arabské nadvládě v 8. až 10. století. A tak to zase není tak špatné, to je docela sympatické. Možná bychom si z nich měli příklad. Ale jak bys popsala průběh té předvolební atmosféry v Arménii? Byť si samozřejmě byla limitovaná krátkým pobytem v Arménii, ale zaznamenal si nějaký, řekněme, výraznější neklid mezi lidmi, zvýšený počet policistů v ulicích, menší demonstrace nebo zhluky lidí na ulicích, na nahrožích, prostě něco jako ve Stínadlech, když se volil velký vond třeba. Prostě určité napětí, které prostupovalo ve společnosti, anebo bys ty podmínky popsala jako naprosto standardní, běžné. Tak vzhledem k té krátké době před volbami, které jsme tam strávili, tak předvolební atmosféra byla klidná. Ve volebních místnostech pak během těch voleb se tvořily sice v odpoledních hodinách fronty, ale nezaznamenali se nic neobvyklého. Co se týká těch demonstrací, tak ty pak proběhly předtím v dubnu právě na základě nespokojenosti občanů s politickou situací. V souvislosti s tou nespokojeností občanů v rámci Arménie, tak zmiňme hlavní témata, která dominovala před volební atmosféru nebo v předvolební atmosféře, a tam patřilo zejména vyšetřování povolebních násilností z března 2008, čili před 10 lety, volby do zastupitelstva Jerevanu a skandál kolem uniklého záznamu telefonické konverzace mezi řediteli zvláštní vyšetřovací služby a národní bezpečnostní služby. Jak byste popsala v krátkosti předvolební atmosféru, pokud jste to samozřejmě probírali na dlouhých briefinzích OBSE? Byl to takový ten klasický scénář architektury barevné revoluce, zlé pro ruské strany versus hodné pro západní strany, nebo ty volby měly jiný charakter, řekněme, průběh, dynamiku? Jak už to bývá, tak politické strany vždy využijí té dané politické situace, která v tom státě je. Ta otázka je spíš směřovaná ale pro dlouhodobé pozorovatele, protože my jsme tam byli opravdu krátkou dobu na to, abychom zaznamenali, jaká byla atmosféra a jak ta předvolební kampaň probíhala. A za tak krátkou dobu jsme vlastně neměli ani možnost zhodnotit předvolební situaci.
Já myslel třeba, že v rámci těch konferencí OBSE vás tam obeznámili s nějakými nejpalčivějšími problémy, kterým čelila Arménie, nebo kterým čelí Arménie aktuálně, nebo jak tam probíhaly ty konference, co z toho nového jste se tam dozvěděli vlastně? A tak v rámci těch konferencí vždy probíráme systém těch voleb, jak vypadá volební lístek, jestli by mohly nastat nějaké problémy. Někdy dochází, že se tam zmíní o tom, jaká je tam ta situace, ale o tom jsme se už bavili, že vlastně docházelo k demonstracím, protože lidé byli nespokojeni s politickou situací v dané zemi. Jak výsledky voleb dopadly, kdo zvítězil, nebo jak dopadly i ostatní soupeře? Tak předčasné parlamentní volby v Arménii s přehledem vyhrál blok Můj krok úřadujícího premiéra Pašiniana. Pašinian je vůdce dřívější opozice. V květnu k moci ho vynesly protesty proti korupci a politickému protěžování. Podle agentury Reuters stělesňuje radikální zlom po řadě vůdců, který v Arménii vládli do konce 90. let. Republikánská strana někdejšího prezidenta a premiéra Sargasyana, jehož režim po vlně protestů v květnu padl, získal pouhých 4,7%. Hranici 5%, která umožnila vstup do parlamentu, překonaly dvě umírněné opoziční strany, a to vzkvětající Arménie, vlivného oligarchy Gagika Marukiana a politická formace Zářivá Arménie právníka Edmona Marukiana. Karla Maříková, poslankyně hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie a vedoucí stálé delegace parlamentu ČR při OBSE v rámci poslední návštěvy Arménie v souvislosti s volbami, které se odehrály 9. prosince 2018, je naším dnešním hostem. Po dvou písničkách budeme pokračovat dále v posledním vstupu našeho pořadu, ve kterém doprobereme volby a Arménii jako takovou. Hezký večer. Karla Maříková, poslankyně z hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň vedoucí stálé delegace parlamentu České republiky při OBSE v rámci poslední návštěvy Arménie v rámci voleb, které se uskutečnily 9. prosince 2018, naším dnešním hostem. Vy stále posloucháte Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek, a pokračujeme v našich hovorech a povídání o Arménii. Ty jsi byla, Kájo, přiřazená k monitoringu oblastí Spitak a Alaverdy. Jak bys popsala celodenní průběh těch voleb od 8 do 20 hodin, kdy se ty volby konaly, je celkem nudné, všední, nebo některé věci třeba vybočovaly z určitého rázu, nebo řekněme i rutiny volební komise? My jsme vyjížděli v 7 hodin a v 7.30 jsme dorazili do volební místnosti v Jerevanu, kdy jsme byli do 8.30 a tu volební místnost jsme vlastně otvírali. A poté jsme postupně navštěvovali volební místnosti a vraceli jsme se přibližně v 19.30 zpátky do Jerevanu, kdy jsme zase volební místnost uzavírali a byli jsme při sčítání hlasů. Ty volby proběhly asi standardně jako u nás, akorát se někde tvořily velké fronty vzhledem k tomu, že volební místo sčítala třeba 1500 voličů. Právě, na to jsem se chtěl možná i zeptat, protože Ústřední volební komise registrovala celkem 2 574 916 právoplatných voličů v Arménii. Tvořily se tedy dlouhé fronty během celého dne, nebo Arménci neberou ty volby zas tak až příliš vážně, řekněme? A tak vzhledem k tomu, že jedna volební místnost, jak jsem říkala, čítala 1500 voličů a třeba v jedné škole byla jenom jedna, maximálně dvě volební místnosti, což není jako u nás, a tak v odpoledních hodinách se opravdu tvořily velké fronty. Zažili jsme, že někde byl takový trochu chaos. Museli jste tam dělat dřepy, anebo bylo vám teplo, měli jste bundu v té škole? Jak jste to přežívali ten celý den? No, byli jsme oblečeni teda v zimní bundě, ani jsme ji nesundavali a sice silou vůle jsme vydrželi, ale pořád jsme na tom nebyli jako členové volební komise, kteří museli sedět a museli přetrpět tu zimu. Tak zase oni jsou na to zvyklí asi, ne? Než my spovíkaní Středoevropané. Asi budou trošku otužilejší a možná pak i zdravější. Je to možné. Právě se i toho jídla, které tam konzumují, budou možná i zdravější. K tomu se dostaneme. Možná by posluchače, ale i mě zajímalo, vám je vždy přečasené auto s řidičem plus tlumočník, je-li potřeba, v jakém cenovém rozmezí se pohybují poplatky, třeba že vám tento servis zajišťuje samotná OBSE? Tak většinou nám bývá tlumočníky auto s řidičem přiřazené. Výjimkou bylo, když jsme se bavili v USA, když jsme si museli auto zajistit sami a řídil kolega. Pak ten tlumočník vlastně tlumočí, většinou my si požadujeme třeba, aby uměl anglicky nebo rusky, a tlumočí do toho jejich rodného jazyka. Tak
krátké. My jsme se to bavili, jak volby dopadly, na základě čeho byly vypsané vlastně předčasné volby, které se uskutečnily 9. prosince. Pramenilo to z nespokojenosti lidí, kteří byli znespokojeni s aktuální politickou situací, která v Arménii panovala, proto byly volby předčasné, jak dopadly. Může podle tebe ten nový výsledek voleb rozmíchat letitý spor ve sporné republice na Horní Karabach na východě, spor mezi Arménií a Azerbajdžánem, protože Arménie je ve válečném stavu s Azerbajdžánem a když si uvědomíme, že Azerbajdžán má silného spojence v podobě Turecka a Turecko předchozích 20 let aktivně blokuje hranice s Arménií, čili zase přirozeným partnerem Arménie je Rusko, což si popisovala v případě vystupňování konfliktu právě s Azerbajdžánem podporovaného Tureckem, i když zase Rusko navazuje úzkou spolupráci s Tureckem, S-400 a tak dále, tak je to docela složité, jestli by šlo Rusko vlastně s Arménií proti Azerbajdžánu podporovaného Tureckem. Takže co myslíš, jak se tato situace bude dále vyvíjet? Z vnějšího pozorování se zdá být poměrně explozivní. Je to tak i ve skutečnosti? Já tak to si netroufám vůbec odhadnout. Tento spor je letitý, jak jsme se zmiňovali, a neviděla bych nějakou extra změnu v blízké době a těžko odhadnout, jakým směrem se ty vztahy budou dál vyvíjet. Jak vlastně OBSE monitoruje vývoj situace kolem tohoto sporu o Náhorní Karabach? Monitorují členové OBSE situaci na linii dotyku mezi Arménií a Azerbajdžánem? Mají k tomu vůbec třeba OBSE mandát od obou stran, jak od Arménie, tak i od Azerbajdžánu? Tak OBSE se aktivně věnuje konfliktu o Náhorní Karabach. V regionálním působení, v regionu působí monitorovací tým, který monitoruje situaci na linii dotyku mezi Náhorním Karabachem a Azerbajdžánem a na hranici mezi Azerbajdžánem a Arménií. Mandát týmu je omezený a nemůže odvrátit eskalace a napětí. Kancelář OBSE působící v Jerevanu od roku 2000 byla po nátlaku Azerbajdžánu poukazující na překročení mandátu uzavřena k 31.8.2017. Do jaké míry do křehkého mírového stavu mezi Arménií a Azerbajdžánem zasahují Spojené státy americké? Protože John Bolton, bezpečnostní poradce amerického prezidenta Donalda Trumpa, se nechal slyšet, že Rusko díky prodeji zbraní oběma zemím, tedy jak Arménii, tak i Azerbajdžánu, nepřispívá k urovnání sporu ohledně Náhorního Karabachu. Myslíš, že prostě Američan jenom mrzí, že oni ty zbraně nemohou dodávat oběma stranám, jak to s oblibou vždy činili v historii? Netuším, jestli to USA mrzí, ale zbrojní průmysl je celkem dobrý biznis. Tak je to možné, že po ekonomice krachující Ameriku to není až tak radostné. Tak závěrem, když se podíváme na zakavkazské země, tak Gruzie je celkem jasná. Prezidentem je Georgi Margvelašvili, absolvent Středoevropské univerzity v Budapešti George Sereše. A teď byla ze tří zakavkazských zemí na řadě Arménie. Nakonec bude Azerbajdžán, potom by za pár let měly všechny ještě tyto země, zakavkazské země nebo státy, vstoupit do NATO. A vojenská parita se tímto stavem jistě velmi uklidní, míněno ironicky. Ale Arménie spolupracuje s NATO už od roku 1994, kdy se zapojila do programu Partnerství pro mír. Vnímají tak NATO i samotní Arménci jako mírovou organizaci, nebo spíš jako útočnou alianci, která rozmíchává nepokoje a chrastí zbraněmi podél ruských hranic? Jak vlastně vnímají NATO Arménci? Tak s ohledem na členství země v organizaci smlouvy o kolektivní bezpečnosti ve vztazích Jerevanu s NATO převažují praktické formy spolupráce, jako například alianční pomoc při reformě ozbrojených sil. A tím hlavním nástrojem pro vzájemnou kooperaci s aliancí je individuální partnerský akční plán Arménie. Poměrně významně přispívá do aliancí aliančních misích, jako je KFOR v Kosovu, Resolute Support Mission v Afghánistánu a do mise OSN UNFIL v Libanonu. Tak blížíme se k závěru našeho rozhovoru, trošku odlehčíme, protože při návštěvě arménských vesniček je možné ochutnat arménský koňak nebo typické arménské víno, které si to vlastně zmínila. Okusila si ho nebo si sáhla spíše po, řekněme, tradičních arménských potravinách, které lze zakoupit třeba i ve velké kryté tržnici nedaleko centra Jerevanu? Jaké potraviny to jsou?
Tak ochutnala jsem arménské víno a ač nejsem milovnicí vína, tak je opravdu výborné. Co se týká koňaku, ten jsem ochutnala též, ale nejsem zrovna milovníkem alkoholu a nemohu zase posoudit díky tomu, jestli je dobrý nebo ne. Dá se koupit sušené ovoce v tržnici, ve které jsi se zmínil, různě upravené a naplněné ořechy, což stojí opravdu za ochutnání a je to i vizuální zážitek. Celkově arménská kuchyně je vynikající a stojí za ochutnání. Takže se ti zatočila hlava spíš po konzumaci kvalitních potravin než arménského vína nebo koňaku? Tak vzhledem k té chudobě, která tam je, tak ty potraviny jsou samozřejmě s méně konzervanty a v uvozovkách by se dalo říct, že jsou samozřejmě díky tomu zdravější. Ano, rozumím. A co dobrého jste měli třeba k obědu, k večeři a tak dále? Bylo to jaksi standardní hotelové jídlo formu švédských stolů, anebo jste si tam mohli vybrat třeba i co budete jíst? Tak restaurace nabízejí jak naše evropská jídla, ať je to třeba italská kuchyně, to, ale můžete samozřejmě navštívit tradiční jejich restaurace, kde se podává šašlik a různě upravená zelenina. No, tak to bych si také dal. Hovořila jsi o potravinách, jako je třeba sušené maso, sušené ovoce, koření, já nevím, síry, zelenina a tak dále. Jaké kvality tam dosahují tyto komodity ve srovnání třeba s naším druhojakostním zbožím, které je k nám ze zemí Evropské unie dovážené? Myslíš tedy, že v rámci těch méně konzervačních látek, které se podílí na výsledném složení těch produktů, tak z důsledku toho jsou ty potraviny prostě kvalitnější tam? Tak určitě z tohohle pohledu ano, pokud nebudeme se bavit o potravinách, které jsou tam dovážené, ale co se týká těch jírů, zeleniny, sušeného ovoce, tak samozřejmě to je vše čerstvější. Jakou měnou se platí v Arménii a jaký je vlastně kurz poměru k české koruně? Tak platí se tam arménským drahamem, 100 arménských drahamů je 4,7 korun přibližně a se srovnáním euro je to 1 euro je 523 arménských drahamů. Jsou tu levné potraviny, my jsme se to bavili právě o té chudobě v Arménii, takže lze předpokládat, že tu jsou asi levné potraviny, nebo ceny vyjdou zhruba na stejno jako u nás. Jak bys to popsala? Tak ceny vyjdou přibližně jako u nás, ale ty platy se k těm našim neblíží, takže pro Arménii je v zemi velice draho. A nakupuje se na trzích anebo v klasických supermarketech? Jak to tam vlastně probíhá? My jsme se byli podívat, jak jsem říkala, na trhy, kde se prodávaly různě sušené ovoce, které s tam specialitou vyplněné ořechy, různě upravené, vařené ve šťávě a to ochutnání stojí za to. Ale jsou tam takové minimarkety a supermarkety a dá se nakoupit samozřejmě i tam a některé jsou opravdu už jako moderně vybavené a opravdu pěkné. Dá se tam koupit krásné potraviny, čerstvé ovoce a zeleninu. Poslední otázka, co jsi se naučila arménsky? Tak přiznám se tím, že se tam mluvilo rusky, anglicky, tak jsem se nenaučila nic a využívala jsem svou ruštinu a angličtinu. Fajn. Karla Maříková, poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie a vedoucí stálé delegace parlamentu České republiky při OBSE, je naším dnešním hostem, byla naším dnešním hostem na Svobodném vysílači. My jsme si povídali o Arménii a o volbách, které tam proběhly 9. prosince 2018. My jsme spolu vlastně prošli co? My jsme spolu prošli Gruzii, Spojené státy, Arménii, tak doufejme, že v tomto roce budeme pokračovat i dále. Projdeme i další země, co chystá OBSE v rámci pozorovatelských misí, kterých se budeš účastnit. Něco v březnu, mám takový pocit. Tak ta zmínka stojí dvakrát Ukrajina, což asi bude pro posluchače Svobodného vysílače také zajímavé, protože tam je opravdu taky velmi chudo, jako v Arménii. No tak to bude velmi, velmi zajímavé, na to se opravdu těším. Tak to byla poslankyně Karla Maříková z Hnutí svoboda přímá demokracie. Kájo, my ti moc děkujeme, měj se krásně a budu se příště s tebou těšit opět na slyšenou. Také na slyšenou. Tento i ostatní pořady si můžete, vážení posluchači, stáhnout z našeho archivu svobodný-vysílač.cz pod odkazem studia a tady studio Tapin Radio, anebo si můžete vypravit a vydat na náš YouTubeový kanál, na kterém si můžete buď stáhnout naše pořady, pokud k tomu máte příslušné programy, což není samozřejmě příliš legální, ale legálně si můžete naše pořady poslechnout a také se přihlásit k odběru našich pořadů, abyste potom nic nezmeškali z našeho vysílání. To by bylo vše, zdraví vás Vítek, od mikrofonu přeji vám hezký zbytek večera a příště se s vámi opět těším, na slyšenou, hezký večer.